Nebezpečná krása. Historický velkofilm z prostředí kouzelných Benátek 16. století se odehrává na základě zápisků nejkrásnější kurtizány své doby, Veroniky Francové. Měla vliv na nejmocnější muže tehdejší Evropy. Zajistila si atraktivní život pro své přátele i pro svou rodinu. Postupně ale začala ovládat příliš mnoho mocných. Její krása byla nebezpečná a ona to věděla. Vášně, intriky, láska a zrada. V hlavní roli uvidíte nádhernou Catherine McCormackovou. Nebezpečná krása. Velkolepý, výpravný, romantický příběh z dávných časů z produkce Warner Brothers. Přichází na kazetách Wapet Productions.